Konec výmluv, že na 20. století nezbyl v hodinách dějepisu čas. Provedeme vás československou historií od Masaryka po Havla. Videopodcast Přepište dějiny. Moderátor, hudebník a herec Marek Eben přijal pozvání DVTV. Zdravím tě, Marku, dobrý den. Ahoj, dobrý den. My se známe, takže si v rozhovoru budeme tykat. No jo. V lednu to bude 25 let, co zpovídáš hosty na plovárně. Ale jeden člověk tvým hostem logicky být nemohl. To seš ty, Marek Eben. Napadá tě takhle nějaká rychlá otázka, kterou by si sám sobě položil? Napadá mi spousta, žádnou bych nechtěl dostat. A zkus nějakou. No, to je prostě, jsou takové ty otázky, které bych věděl, co bych se sám sebe zeptal. Ale jako ptám se sám sebe velmi často, třeba proč to děláš? A jak si odpovídám? Jak kdy? Ale to je třeba otázka, kterou si vždycky kladu, když stojím nahoře na těch schodech, než zazní ta úvodní znělka Stardance. Že? Mm. Tak říkám, proč to děláš? Protože míra těch nervů je taková, že... To znamená, že i takového matadora, jako seš ty, jí má nervozita. Nejenom ty samotné soutěžící. Co ti o tom budu povídat? No, já jsem soutěžila, já jsem tančila. Já bych to pochopila vlastně ještě možná mnohem víc, kdyby si šel na taneční parket, protože to opravdu vstupujeme do nekomfortní zóny. Ale trému má člověk přirozenou. No já furt, ale... Já taky. Ale můžu ti říct, lepší to nebude. Spíš se to horší. Já jsem byl zvědavý, jestli se to bude lepší. Ne, nelepší. Nebude. Přemýšlíš vůbec nad tou první otázkou, kterou pokládáš v rozhovoru úplně nejvíc? Docela jo, docela jo. Někdy to může být docela zásadní, protože ten člověk přijde, nic o mě neví. Hmm. Vidíme se poprvé. A já bych ho měl vlastně na poměrně malém prostoru přesvědčit, o co mi jde. Že to nebudou žádné bulvární věci, že mě celkem nezajímá jeho první rozvod, druhý rozvod a majetkové poměry, že mě zajímá to, co dělá a jak to dělá, proč to tak dělá. Ale občas se povede, když má člověk štěstí, tak trefí něco prostě, čím se podaří ten protišek pobavit. Když se to povede na začátku, tak je to fajn. Vybavíš si nějakou takovou situaci teď? No z poslední doby docela klika byla, když teď se vlastně vysílal rozhovor s Raslem Krauem. Což byl devítistý díl. No. A já jsem tam měl otázku na catering na place. A nemyslel jsem si, že by to Bůh ví, jak něco hodilo. A ukázalo se, to já jsem nevěděl, že jeho matka se tím živila. Hmm. No a rázem to byla oblast, o které on tak často nemluví, tak často se on na to lidi neptají. A evidentně mu tam bylo docela dobře, takže jsme se u toho zdrželi a když se něco takového povede, tak pak je to fajn. No teď se zdržíme u toho, kde evidentně tobě moc dobře nebylo. To byl první díl plovárny, kdy jsi zpovídal Michaela Kocárova a po první otázce on ti na to odpověděl otázkou, co myslíš. No. Neměl jsi tehdy chuť vysílání zastavit a říct si, pojď to vzít ještě jednou? Ne, to vůbec, ale přišlo mi to absurdní, protože jsem čekal, že jo, člověk začíná nový projekt a vlastně byl to poprvé můj osobní projekt v televizi, že bych měl jakoby svůj pořad. Přestože já to vlastně nepokládám moc za svůj pořad, je to pořad těch hostů. Kdyby to byl pořad o mě, tak už to někoho nebude dávno bavit. To, co je zajímavé na plovárně, jsou ti hosti. Ale přišlo mi to teda zvláštní, že to začíná zrovna takhle. Ale my jsme se naštěstí s tím Michalem znali mnoho let, takže jsme byli kamarádi ze školy a neměli jsme žádný problém v komunikaci. Je někdo, kdo tvé pozvání na plovárnu odmítnul? Spousta lidí. Spousta lidí. Byli lidi, kteří se tomu třeba vyhýbali prostě ze zásady. Jako třeba Josef Abraham. Což já proto mám plné pochopení. Já taky nerad chodím do tohohle typu pořadu. Je to absurdní, ale nerad dávám rozhovory a nerad chodím do tohohle typu pořadu. Ale občas to jinak nejde. Ale ten Josef byl teda striktní. Ten nechodil vůbec nikam. A byla to hrozná škoda, protože já jsem jednou zažil s ním večer na festivalu ve Varech, kdy on začal vzpomínat na Činoherák, když tam přišel. A on byl absolutně brilantní vypravěč. Prostě jedinečný.
ještě ke všemu měl ten dar ty lidi dokonale předvést a s tím svým smyslem pro humor, který byl neodolatelný. No já jsem se bavil úplně do bezvědomí a doufal jsem, že to bude trvat věčně a bohužel to nešlo, protože druhý den ráno jsem točil od 8. No a se slzou v oku jsem musel prostě někdy v 2:30 se omluvit a jít se aspoň trochu vyspat. Do dneška je mi to líto. A je mi líto, že to není zaznamenané, protože to už se od nikoho takhle nedozvíme. Nikdy. Hmm. Pak je taky kategorie hostů, kteří přislíbí, ale nakonec nedorazí. Mám na mysli Johnnyho Deppa. No jo. Jak na to vzpomínáš, nebo jak ti to tehdy vysvětlili a jak si to přijal, tuhle tu zprávu, že je někdo domluvený, ale zároveň nedorazí? Hele, já mám proto poměrně dost velké pochopení. Protože když vidíš ten tlak, kterému jsou ty lidi vystaveni s Johnny Deppem, on jenom přijel před termál a vystoupil z toho auta a šel dovnitř. Pár lidem se podepsal, s pár lidmi se vyfotil. No ale na to čekalo 30 tisíc lidí asi před tím termálem. To člověk žasne, pod jakým tlakem ty fakt jako špičkové hvězdy jsou. Já bych samozřejmě uvítal, kdyby mi řekl předem, že nepřijde. To bych si ušetřil spoustu času na té přípravě, protože když je to člověk, který je takhle prostě mediálně v tom ohnisku, tak těch materiálů je strašně moc. Co já jsem toho přečetl o všelijakých soudních procesech a jak se mu daří a nedaří a jeho finanční situace a alkohol a všecko možné, co k tomu patří. A teď člověk se snaží mezi tím nějak bruslit, udělat to pokud možná tak, aby se do toho vešel. A taky je dobrý to trošku umět. Než na tu půdu člověk vstoupí, ví, že ten čas bude omezený, že nemá možnost něco vrátit. Takže ten tlak na tu přípravu je enormní. A když to pak člověk všechno udělá a splávne to, tak je to samozřejmě o něco větší zklamání, než by normálně bylo. Navíc to bylo v den, kdy my jsme měli večer přímý přenos z toho slavnostního zakončení. Mm-hmm. A mě už v té době, kdy jsme na něj čekali, na toho Johnnyho Deppa, běžela generálka, kterou bych nutně potřeboval absolvovat a nešlo to. No tak popravdě řečeno, byl bych asi trochu uvítal nepatrně větší množství kolegiality, no. Ale pánbůh, já si to nemůžu představit, kdyby člověk byl na jeho místě, co by dělal. A vybavíš si, jak dlouho ti tady příprava na rozhovor s Johnny Deppem zabrala? No já bych to tak jako zhruba typoval na nějakých 10-15 hodin minimálně. Hmm. No pak je tady ale herec Russell Crowe, kterého už si zmínil a to je právě onen protagonista toho 900. dílu, který se konec konců v tomto týdnu vysílal na Plovárně. Bývají tyhle superhvězdy paradoxně daleko víc pokornější než někdo, kdo přijede z Prahy? Jak která? Jako proti Čechům. Češi jsou docela fajn. Ale zažili jsme některé teda americké hvězdy, které byly teda ostré. A nebo vidíte, že chtějí prostě tu věc sami kormidlovat. Mm-hmm. Někdy se s tím potkáte. Ale taky jsme zažili ty, které byly absolutně okouzlující. Ale většinou mývají evropské kořeny. To byl třeba Antonio Banderas. Většinou ty hvězdy přijedou a mají kolem sebe poměrně veliký nárazník manažerů a publicistů a všeho možného. On neměl skoro nikoho. Já ani nemám pocit, jestli snad přivez sebou jednoho člověka. To bylo všecko. A byl neuvěřitelně bezprostřední a kontaktní a fajn. A další taková byla Liv Ullmann, což je podle mého teda fakt jako veliká herečka. Ale ona se chovala, jako by byla z nějakého oblastního divadla. Takováhle míra skromnosti a pokory a sebereflexe. Ona moc neumí zpívat a oni v té Americe hned obsadili do muzikálu a teď ona to popisovala, jaký to bylo. No to bylo kouzelný. A člověk to nečeká, že by takhle o sobě mluvila hvězda první velikosti, což ona teda určitě je.